určitě každý. Ale vrchy Blaník, oni jsou totiž vlastně dva, malý a velký, a vůbec celé okolí zvané Podblanicko si zaslouží pozornost nejen kvůli této báji. Oblast je totiž možné projet křížem krážem na kole, tedy kromě samotného Blaníku, který je přírodní rezervací. My se proto vydáme směrem k Vlašimi a vezměte sebou i děti. Nudit se rozhodně nebudou. Okolí Blaníku je ideální pro rodiny na kolech. Mírně zvlněné cesty, překrásné rozhledy a zajímavé obce s bohatou historií. Kondrac, Načeradec, Libouň, Kamberk nebo Louňovice pod Blaníkem, které jsme si zvolili pro delší zastavení. Tento kostelík na náměstí, původně gotický, v 17. století přestavěn dle barokního střihu, skrývá velmi bohatý oltář. Kousek odtud stála škola, kde se panu řídícímu narodil opravdu šikovný klouček. Zde v Louňovicích se v roce 1675 narodil Jan Dismas Zelenka, vynikající barokní hudební skladatel, který ve své době patřil opravdu ke špičkovým hudebníkům na celém světě. Hned vedle Zelenkovy pamětní desky potkáme nejstarší dějiny Louňovic, které jsou spjaty s premonstrátským klášterem. Jehož nepatrný fragment zde můžete vidět. Byl založen v polovině 12. století, který zde stál až do husitských válek, kdy byl pravděpodobně v roce 1420 vypálen. Archeologický průzkum v místě kláštera přinesl spoustu předmětů, které jsou vystaveny v zámku sloužícím jako muzeum. Množství nádob svědčí o tom, že v kraji bylo k mání hodně kvalitní keramické hlíny. V Louňovicích je vše jako na dlani, takže stačí skok a jsme ve včelařském muzeu. Podblanicko je totiž krajem včelařů, jen v této obci jich působí 27. Tady jsou ty první úly, které vlastně v té době vznikaly. Je to takzvaný Uřiněvský úl, to byly první úly, které si včelařské spolky pořizovaly, pak to byly různý staré almárky a potom sériově vyráběné úly budecké. Figurální a dlabané úly pocházejí z konce 18. a z 19. století. Okolí Blaníku má síť značených cyklotras, ale pěkná cesta je připravena i pro pěší. Naučná stezka s rytířem na Blaník vede z Louňovic přes vrchol Velkého Blaníku až ke Kondraci a má 17 dětských zastavení. Jednotlivá zastavení jsou různého charakteru, vlastivědná, přírodovědná. Děti se například učí skákat do dálky, zjistí, jak daleko doskočí blecha, jak daleko doskočí žába a můžou poměřovat, jak daleko doskočí z místa ony. Jistě nejen děti zajímá poměr roztažených paží k rozpětí křídel velkých ptáků. Různých hádanek a poučení najdete na trase opravdu hodně. Zjišťují, jaké druhy ptáků hnízdí, v jakých typech budek, dozví se něco o původním osídlení Blaníku v době Keltů. Je to zkrátka komplexní informace o celé této oblasti. Nejstarší dějiny Bájné hory sahají až do doby pravěké. Vykopávky z Blaníku pocházejí z 5. století před naším letopočtem. Tato krajina si zachovává stejný půvab už od 18. věku. Ale aby té nostalgie nebylo zase příliš, je třeba poznamenat, že nevždy se tu jen pásly v míru krávy a vonily květiny. Místo zažilo v hojné míře i pach střelného prachu a krve. Těch dalších dějinných událostí, které se dotkly zdejšího kraje a které přesáhly hranice regionu, tak tam potom bych připomněl ještě bitvu u Jankova. Tato bitva byla v tom koloritu 30leté války vůbec největší, nejmasovější bitva. Staletí už překryla rány a novodobý člověk zde naštěstí přírodu a tvář krajiny nezničil. Velký Blaník, vysoký 638 metrů s rozhlednou na vrcholu, i ten trochu menší s tajemnou zříceninou, vyzývají k prozkoumání.